Dne 26.4.2014 v kostele svatého Jilí v Hořovicích se konal velikonoční koncert. Akci pořádala organizace Zdravý život. Tato akce byla charitativní, vstupné dobrovolné a ti, kdo přišli a přispěli na podporu dárcovství krve. Tuto akci by však nebylo možné uskutečnit bez sponzorů. Generálním partnerem byla oborová zdravotní pojišťovna. Dále pak Pesta Ptima restaurant Café a květinářství Květinka v Hořovicích. Touto formou bychom jim rádi poděkovali za podporu. Hlavním účinkujícím byl především jeden z našich nejlepších současných zpěváků, Bohuš Matuš. Ale zpívala zde i Lucie Vaníčková Linhartová, Bohumila Švecová a o varhaní doprovod se postaral Jiří Liška. V neposlední řadě nutno zmínit, že zde vystoupil i soubor ZUŠ Josefa Slavíka Hořovice. Po skončení koncertu měli diváci možnost si nechat od zpěváka Bohuše Matuše vlastnoručně podepsat plakát anebo se s ním na památku společně vyfotit. Mnozí této příležitosti samozřejmě i rádi využili. Čel, já tak rád zpívám. A je to kostel? Je tam taky kostel, ale jinak tam máme samozřejmě... Kostely tam máte kolik, ne? Ten největší je samozřejmě ten Bukovický. Děkuju, tak že jsi se ozvu. Můžete potom domluvit tady spolu. Dobře, tak jo, mám kontakt. Určitě. Děkuju vám, ať se vám daří a ještě se uvidíme. Děkuju. Já ti dám text, že jsem ti to řekl včera, tak se klidně dívej. Teď jsem tě zakryl. Dost už tvých slov od mě, kej slovem básni své. Chci jít, teď už jen s tebou, tak sunu těch svých sen tvoj. Volnost já ti vrážím, ten zbaví tě se svých. Jsem zde světým přání, chci dál tě vést a chránit. Máš rád láskou sluncem v očích popleň Dnešní odpoledne proběhl velikonoční koncert Bohuše Matuše, který tímto podporuje naše občanské sdružení dárcovství krve a jeho celkovou činnost. A já bych se ho chtěl zeptat na jeho zážitek, prožitek, vyhodnocení, jestli se mu to líbilo nebo ne. No tak já samozřejmě jsem nadšený, protože pane Vaníček, plný kostel, to je vždycky odměna pro každého umělce, takže moc Hořovickým děkuju za to, že sem přišli. Pro mě to je veliká čest, že ty lidi si udělají čas a přijdou. A díky vám se mi zase dneska povedlo udělat si krásný odpoledne, kdy nesedím někde s nějakýma kamarádama u piva, ale kdy dělám něco pořádného a ještě to má smysl. A na závěr jsem se chtěl zeptat, budete s námi spolupracovat do budoucna? Tak já, jestli jste byl spokojený, tak já bych byl moc rád, protože, jak říkám, já jsem vděčný za to, že je plno, že ty lidi přijdou a že namísto toho, abych někde seděl s nějakýma lidma po hospodách, tak můžu dělat něco pořádného právě s lidma, kteří to umějí zorganizovat. Takže pokud byste měl zájem, děláme tady kostely všude dokola. Já vám moc děkuji a těším se na budoucí spolupráci. Každý úsměv
Vaníčkem.